A jdem, vole. No. Prostě máme tady ujížděčku vozidla, která jede směrem od Jaroměře na... Kam jel doprava, Lulo? Na Hořenice. Prostě jsem tě na Hořenice, je to nějaká... Teďka upůl na Trutnov puhnul. Uhýba směrem na Trutnov, je to černá oktávka. OSB začíná. Značka začíná OSB. Prosím mě, teď jsme ve Hřbanice. Tak, rozumím, že jeden varovný výstřel a druhý použití zbraně.